Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Stodůlky. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Luka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Lužín. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Ulka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Nové Butovice.
Nové Budovice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Dynamice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Radlická. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Smíchovské nádraží. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Radlická.
Hradecká. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Jimenice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Dnešní stanice Nové Budějovice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Dnešní stanice Bulka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Lužiny. Thank you.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Lupa. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Sedlouky. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Zličín. Konečná stanice, prosím, vysvětlete.